Na začátku oblíbeného pořadu se sejde celá rodina. Oplatky Manner, sponzor pořadu. Manner si prostě zamilujete. Dobrý den, vítám vás u dnešního vysílání. Hned v první reportáži se podíváme, jak děti ze všech starolískoveckých mateřských škol se sešly pod vánočním stromem a užili si adventní atmosféru. Cukroví, dárky, dobré jídlo, láska a pohoda. To jsou všechno neodmyslitelné věci patřící k Vánocům. Ale co by to bylo za Vánoce bez stromečku? Na území Brna můžeme najít spoustu krásně nazdobených stromů. Jeden takový byl rozsvícen i v městské části Brno Starý Lískovec. Kromě starosty městské části Vladana Krásného a místostarosty Jiřího Dvořáčka přišel děti navštívit i Mikuláš, Čert a Anděl. Tak je toho moc, ale hlavně bych jim popřál, aby si prožili takový ty krásné, milé dětské Vánoce, to znamená Vánoce plné cukroví, dárku, ale hlavně pohádek. Tak já bych jim popřál hlavně tu radost, která vychází z toho Betléma, tak aby rozzářila ty jejich oči, aby jim to vydrželo potom celý další rok. Takže hlavně hodně radosti, štěstí, spokojenosti, lásky. Děti, jak se těšíte na Vánoce? Dobře! Kdo se těší nejvíc? Já! Já si přál pračku. Já telefon. A co ty? Taky telefon. A co ty? Taky telefon. A co byste si přáli vy tady? Telefon taky. Děti z místních mateřských škol si zaspívali koledy a dostali mikulášskou nadílku. Vánoční strom bude u točny trolejbusu na ulici Osová stát celý adventní čas. Začátkem ledna sem na toto místo přijdou místní občané zhlédnout tradiční novoroční ohňostroj. Úřední hodiny jsou noční můrou všech dospělých. Právě z tohoto důvodu přišel úřad městské části Brno-Střed s nápadem zřídit mini úřad. Naše redaktorka Hanča na tento úřad zavítala, aby zjistila více informací. Mini úřad není úřad pro děti, jak se na první pohled zdá. O tom, co to vlastně je, nám poví tisková mluvčí městské části Brno-Střed. Městská část Brno-Střed připravila tady ten náš mini úřad, čili kancelář pro nejbližší kontakt s občany, právě protože víme, že úřední dny a úřední doba je pro většinu občanů trochu problém. Náš mini úřad funguje každý den od rána do večera, kromě v pátku, kdy končí trošku dříve, a vlastně tady si můžou občané vyřídit základní věci. Nemusí chodit na oddělení, tady na místě se dá vyřídit spousta matričních záležitostí, spousta věcí kolem bytové problematiky, životního prostředí a mohou přijít i v úterý a ve čtvrtek, kdy nemáme úřední den. Mini úřad vznikl na jaře roku 2018. Realizace trvala přibližně rok a půl. I když zatím funguje necelý rok, jeho pracovníci už se jednou museli stěhovat. Místnost, kde sídlili, se těžko vytápěla, tak se přestěhovali do jiné. Je opravdu velmi navštěvovaný, protože kromě té naší úřední agendy, to, co se tady na Brně Střed vyřizuje, tady funguje i checkpoint, můžete si tady ověřit různé listiny, podpisy. Takže opravdu je to služba žádaná a právě v těch hodinách, kdy už nejsou běžné úřední hodiny, tedy mezi 4. a 6. odpoledne večer. Pro někoho maličkost, pro jiného velká radost. Seniory, kteří nemohou trávit vánoční svátky s rodinou, můžete alespoň potěšit dárkem. Stačí si vybrat kartičku ze stromu v galerii na Orlí a přání vyplnit. Více než 70 přání pověsili na strom galerie na Orlí seniori z domova pokojného Stáří Kamená, chráněné bydlení svaté Anežky a charitní pečovatelské služby svaté Rity. Teď už jen čekají, kdo se ujme role Ježíška. A co si vlastně přejí? Nejčastěji se tam objevují poměrně skromná přání, jako jsou třeba kalendáře na příští rok nebo oblečení, šály, svetry. Je tam paní, která si přeje třeba cukrovinky a typicky u pánů je to pak nějaké víno. Pro klienty těchto zařízení jsou ale nakonec nejdůležitější ty věci, které za peníze koupit nelze. Já bych řekla takové jeden vedle druhého, že potřebuje takovou solidaritu a přátelství. Díky doprovodnému programu se u stromečku setkaly dvě vzdálené generace, seniori a žáci ze základní umělecké školy Veveří, kteří událost doplnili hrou na flétny. Tak nejdůležitější je určitě pokoj a klid do toho následujícího roku a to, aby ty Vánoce byly štědré a hlavně strávené právě s někým blízkým. Kromě tohoto stromu přání umístila diecézní Charita Brno ve městě ještě dva věnované dětem z domova svaté Markéty. Najdete je v budově České spořitelny na ulici Jánská a v obchodním domě v Králově Poli.
Fotbal už není nějakou dobu sportem jenom pro kluky. Hrají ho i děvčata, jako jsem třeba já. S kamerou jsme se vydali na turnaj, kde dokonce holky hrály proti klukům. Nejrychleji se rozvíjející olympijský sport je ženský fotbal. Ten má v Brně velkou základnu. Třeba v klubu SK Líšeň, kam přešly děvčata ze Zbrojovky Brno z dospělého, ale i mládežnického týmu. Starší žačky jsme zachytili s naší kamerou na turnaji v Nezamyslicích. Holky zde změřily síly s domácím žákovským týmem a kluby z okolí. A jak dopadly? Hodně se povedl. Hráli jsme s kvalitníma soupeřema a nenechali jsme se rozhodit. A to bylo důležité. Podobně spokojené bylo po turnaji i vedení týmu. Turnaj se jim povedl, bereme tady ty zimní turnaje spíš jako takovou přípravu a zpestření tréninkového procesu, takže trošku s nadsázkou, ale dneska teda 100%, 4 výhry. Sny se mají plnit. A co když chce nějaká holka hrát fotbal, jak začít? Ať se přijdu podívat na některý z tréninků, které máme na TCMku, teď teda bude pauza do konce roku, takže od ledna potom v pondělí ve čtvrtek se můžou přijít podívat, zatrénovat. Marko, neboj! Samozřejmě, pokud mají zkušenosti, je to pro ně výhoda, pokud ne, tak se na ně podíváme, vyzkouší si zatrénovat, jak uvidíme, jak je to bude bavit a jak jim se bude líbit trénink a domluvíme se, jak dál. Tak co, holky, zkusíte hrát fotbal? A to je konec dnešního vysílání. Loučím se s vámi já, Johanka Geriková, a celý náš štáb. Naschledanou.